se u dalšího Minecraftu. Ano, streamoval jsem Minecraft, takže teď to byla ta čeště. Jo, tohle je video. Takže udělal jsem takové most pěkný a tady je vejdu. Myslím si, že tady se stane trochu divná, ale tady vejdu. Tady ho nemá. Nezačínám jako nový server, ale ale prostě co je tak vypadá s tím předem. Nádher. Hele, tady je mé Angel. To je nějaký vysoký. Nic je to takový, ne? Tůlny. Tady jsou všechny tůly, postele, krásný výhled. A i dokonce i ne, až dokonce. Ale mě by viděl ten. To je trochu jde, ale trochu schází ten dubový stom. Já to ten. Už od teď by bylo vidět jenom takový kousíček toho domu. Ještě tak. Bylo se ani v důkaze, kdyby to bylo vidět jenom chodil srdce. Víš. Takový jako, je to pěkný, udělaný. Myslím, že tohle někdo myslím, že má, že to že by se taky jako pochodně a tak, ale že by se tady prostě to nebo byste viděli jako skvělý udělaný. Je slibý, jak je to dobře udělaný. Možná i u těch i toček. Jo, a teď vidíte, že u těch ceny je to vyšší, než u těch pelouče, jo. Pochodně, ten malý, že ono je to větší dosah. No, větší, menší. Jo, tak to jako vydává, ale to je slabší. Stone ten vydává ještě menší, radius. No, tady to vidět dobře. Jo. To sítí. No, když on duší, tak se sítí méně. Douč. To jo, tak to je už je silnější. To je ruce. To je pořád stejný efekt. Čili to by... Dělali jste mi tohle sítí? Ne. Tak to je moje říká, jo. Myslím, že to týče moje sítí, když má je sítivá. Máme žít má... Ne. Tak je klouč. No. Stejný. Já vím, co se tě tím dělá, že... Jo, a co víte, co je silnější a co není, to se to... No, co je silnější, to prostě vydrží díl, že jo. No, už taky vydrží, ale myslím, že ne, až tak dost, než u co. Než ho jen udržu já zatím. Čus.